Svět je plný všemožných zázraků, všechno žijící kolem nás je speciální a unikátní, ale existují taky lidé, kteří jsou až moc speciální a až moc unikátní. Dobrý den dámy a pánové, vítejte u videa, neuvěříte, že těchto 10 lidí doopravdy existuje. Číslo 1. Yu Zhanhuan. Tento muž pochází z čínské provincie Liaoning, jeho vlasy a chlupy pokrývají celkem 96% jeho těla, protože má vzácnou hormonální nerovnováhu. Tato schopnost dělá z Yua nejchlupatějšího muže planety. Jeho chlupy jsou po celém jeho těle, kromě dvou míst, těmi jsou dlaně a chodidla. Má problémy s viděním, kvůli jeho přehnaně dlouhým řasám. Má taky problémy s dýcháním a sluchem, právě kvůli chlupům, které mu rostou z jeho nosu a uší. Museli dokonce i na laserovou operaci, při které mu odstranili všechny chlupy, co mu dělali zdravotní problémy. Jednou řekl, že si všechny chlupy oholí, bohužel se tak ale ještě nestalo. Číslo 2. Helmut Strebel. Tento 51-letý rakouský kulturista je tak vysekaný, že je velmi často nazýván nejvyrysovanějším mužem světa. Helmut je vyrysovaný téměř na kost, má hrozně málo procent tuku, a to konkrétně 3%. Takhle to vypadá, když si tvrdě, dlouho a konzistentně jdete za svým cílem. Můžete doslova vidět každičké vlákno jeho svalu. Helmut Strebel má prostě a jednoduše skvělou genetiku. A to nejenom ve směru budování svalů, ale také jeho kůže je papírově tenká, takže jeho svaly vypadají ještě lépe a čistěji. Helmut je krásnou ukázkou toho, že můžete být vyrýsovaní v jakémkoliv věku, pokud jste ochotni tomu obětovat vše potřebné a pořádně trénovat. Číslo 3. Tran Van Hai. Ačkoliv nikdy nebyly jeho vlasy oficiálně změřeny ani ověřeny Guinnessovou knihou rekordů, vietnamský bylinář byl známý jako muž s nejdelšími vlasy na světě. Po dobu téměř 50 let nechal své vlasy ukryté před očima ostatních. I když bylo všem kolem něj jasné, že něco pod jeho šátkem prostě je, stále ale neměli tušení, co to bylo nebo proč je to schované pod šátkem. Avšak po 5 dekádách se Tran rozhodl, že si šátek sundá a všem ukáže, co vlastně pod ním celou dobu schovával. Když konečně ukázal to, co schovával ty dlouhé roky, všichni členové jeho rodiny a přátelé byli v šoku. Byly to 670 cm dlouhé vlasy, které vážily 10 kg. Důvod, proč si nikdy neostříhal své vlasy, zní celkem zvláštně. Když měl 25 let, šel k holiči a po jeho návštěvě byl šeredně nemocný. Tato událost měla tak velký vliv na jeho myšlení a život, že se rozhodl přestat stříhat úplně. Číslo 4. Ekaterina Lizina. Ruská modelka, která je 206 cm dlouhá, je už velmi známá ve své rodné zemi Rusku za titul nejdelších nohou v celém Rusku. Drží také rekord v Guinnessově knize rekordů za pozici nejvyšší profesionální modelky světa. Je také bývalou profesionální basketbalistkou. V basketbalu také získala bronzovou medaili na olympijských hrách roku 2008. Dokonce dostala i nabídku hrát ve filmu, který bude o ženském šampionátu v rugby. Ekaterina říká, že je velmi těžké najít ženy její velikosti a proto si je nechává šít na míru. Číslo 5. Nikita Tkačak. Tento ruský kulturista je na kulturistické scéně celkem nový. Jeho masivní velikost způsobila, že většina expertů o něm říká, že jeho svaly nejsou nic, jenom čistý syntol, což je olej, který uměle zvětšuje vaše svaly. Avšak neexistuje žádný důkaz, co by tyto řeči potvrdil. A ve většině svých videích vypadá, že je opravdu silný jako medvěd. Nikita je také nazýván ruský Arnold Schwarzenegger. Váží totiž monstrózních 140 kg a pokračuje pořád dál. Číslo 6. Sky Broberg. Známá taky jako Sky Circus. Je pětinásobná držitelka rekordu v Guinnessově knize rekordů v zkroucení. Zní to divně, že? Se svým uměním procestovala celý svět. Byla dokonce mnohdykrát i ve světových televizích. Taky prováděla své představení na ulici nebo na jevišti. Její představení obsahuje těžkou věřitelné pohyby. Někteří lidé pochybují, že má vůbec kosti. Její nejznámější kousek je vsoukání se do svého malého skleněného vězení. Dokonce se v něm dokázala převlézt. Drží zároveň světový rekord za to, že vydržela celých 6 minut 13 vteřin v miniaturním skleněném boxu. Číslo 7. Michelle Kopke. Michelle udělala největší humbuk v roce 2013, kdy se svým 40-centimetrovým pasem vyšla na veřejnost. Asi si myslíte, že se tak narodila, ale nenarodila.
sama se rozhodla, že prostě taková chce být a že taková bude. Díky tomu, že spala v korzetu každou noc po dobu 3 let, se její pas zmenšil o necelých 23 cm. A to už je pořádné číslo. To znamená, že její pas je teď menší než od většiny dvouletých dětí. Stále ale nosí korzet s vidinou dalšího zmenšení, tentokrát ale pouze o 5 cm. Doktoři jí řekli, že to rozhodně není dobrý nápad a může to její páteři způsobit takové problémy, že se už nebude moci nikdy postavit. Michelle už teď trpí mnohými zdravotními problémy, které jsou zapříčiněny tím, že její žaludek je příliš malý. Zní to celkem hrozně, ale kdyby žila ve viktoriánském období, byla by hvězdou. Číslo 8. Nick Stoeberl. Tak se jmenuje muž, se kterým by měla Miley Cyrus natočit videoklip. Nick má ten nejdelší jazyk na světě. V roce 2015 byl oficiálně přidán do Guinnessovy knihy rekordů a stále tento rekord drží. Jeho jazyk byl oficiálně měřen a rozhodčí zjistili, že je dlouhý 10,1 cm. Nickův otec byl velký fanoušek líbání a taky Nick jako dítě velmi často imitoval známou pózu baskytaristy skupiny Kiss Gina Simonce. Nick svým jazykem taky maloval. Za svou nejlepší práci považuje obřího bobra. Číslo 9. Thai Ngoc. Vietnamský farmář, narozený roku 1942, který tvrdí, že z ničeho nic mu prostě přestalo jít spát. Prostě jednoho dne, roku 1973, měl teplotu a večer nemohl usnout. Od té doby nemůže zamouřit oko. To znamená, že nespal už 45 let. Není to ale tím, že by se málo snažil. Thai zkoušel různé meditace, relaxační cvičení a taky hodně nadměrné množství alkoholu. Bohužel pro něj neúspěšně. Thai říká, že ho absence spánku nijak fyzicky neovlivňuje. Chlubí se tím, že je stále schopný přemístit 2 50-kilové pytle ryže přes 3 kilometry daleko k sobě domů. Ale objevil se jeden doktor, který tvrdí, že je to pouze v jeho mysli. Pro některé lidi trpící nespavostí je těžké rozeznat rozdíl mezi spánkem a bdělostí. Lidé se mohou cítit, jako by jen odpočívali, i když reálně spí. Můžou mít také mikrospánky, aniž by o tom věděli. Číslo 10. Dean Karnazes, jinak také známý jako muž, který může běžet furt, doslova non-stop, bez přestání. Podařilo se mu běžet 3 dny a noci bez přestání. Dean překonal některé z nejtěžších vytrvalostních závodů vůbec, například maraton na jižním pólu při teplotách minus 25 stupňů Celsia, nebo také legendární maraton de Sables. Ale i přesto ani jednou jedinkrát ve svém životě neměl svalovou křeč. A to ani v bězích překračujících 160 km. To znamená, že jeho jediné limity jsou v jeho mysli. Má zvláštní poruchu, která neumožňuje jeho tělu dát signál mozku, že už je totálně vyšťavené a bez jakýchkoliv zdrojů energie. Deana se dokonce podařilo zachytit i v běhu, kdy zároveň spal nebo zrovna usínal. Tohle je všechno, dámy a pánové, já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, prosím přihlašte se k odběru a zapněte si notifikace, dejte like na video a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!